Plesová sezona v Lužicích bývá bohatá. Pandemická omezení bohužel podobné zimní radosti v posledních dvou letech v podstatě zrušila. Lužice tak jako mnoho jiných měst a obcí pořádají letos plesy tak říkajíc po sezóně, aby si lidé dva ztracené roky alespoň částečně vynahradili. Prvním příspěvkem byl ples obce. Tak všech slovíků a vlastně už ze zvyku přestal se zbytečně ptát. Shodou okolností se vůbec první reprezentační ples obce konal v Lužicích těsně před vypuknutím pandemie v roce 2020. Tehdy byl současně rozloučením se starým stavem Sokolovny před rekonstrukcí. Ani dva roky poté se nepodařilo v tradici pokračovat, i když Sokolovna byla už dávno v novém kabátu. A tak se letos uskutečnil v náhradním květnovém termínu výjimečně májový ples obce. Možná, že vůbec naposled, protože v příští sezóně by se měla tato reprezentativní akce vrátit opět do zimního termínu. Byla jen škoda, že návštěvnost májového plesu byla slabší. Přítomní se ale i tak dobře bavili. Tady má jeden ještě takový aktivní člověk, má 60, takže taková ta sestava, co chodívá na plese, je na narozeninách. Takže je to poznat. A vy si to užíváte? A tak my chodíme pravidelně, takže nám to nedojde. Nemáme koho pomlouvat, protože jich tu málo. Je to netypický termín, ta situace i v hlavách těch lidí je nějak nastavená. Dva roky covidu, tady v Lužicích tornádo, dneska zdražování energií, takže těch okolností takových jako negativních je plno, proto si myslím, že každý střípek jako pozitivní je nezbytně nutný, důležitý a žádoucí. Vedení obce každopádně nelitovalo vynaloženého úsilí. Myslím, že je potřeba vyvíjet pozitivní činnost, kor v této době, takže já jsem člověk pozitivně naladěný a nějaké nezdary nebo neúspěchy beru jako výzvu. Zpestřením programu bylo vystoupení místního All Stars fitness týmu, který se ostatně lužických plesů účastní pravidelně. Naše holky se vždycky těší na jakékoliv vystoupení, oni to mají jako přípravu na závody, aby se trošičku oťukali vlastně před obecenstvem, aby si zvykli na pozornost většího davu lidí. Gymnastické cvičení ale trpělo v době pandemie nedostatkem tréninků. Navíc ples se připravil v rychlosti poté, co bylo jasné, že pandemie už nebude vyžadovat větších omezení. Proto si oddíl nepřipravil žádný hromadný výstup, ale jen individuální. Většinou jsme chystali i společné sestavy, kdy cvičilo třeba 5-6 dětí za raz, ale teďka je to takové všechno dost nahonem, se přiznám, takže jsme přijeli sem se sestavama, které máme připravené na závody. Thank you.